Tak ahoj, vítám se v dalšího videa. Tady v tomhle tom videu bych se rád bavil o plánu B. Je to vlastně za co utrácet alianční kredity. Už vím, že několikrát jsem to říkal. Každopádně to zase připomenu, protože za mě tohle patří v Fakt je to důležitý, protože nikdy nevíte, co se na tom vašem království stane. Může se tam stát civilní válka, nebo prostě vás už tam nebudou chtít a podobně. Proto je důležitý mít v každý skoro hře vždycky plán B. A pro vás tady v Rise of Kingdoms plán B jsou alianční kredity, které získáváte z pomocí vstavení vlajek, donatů do nějakých různých dalších XX eventů. Každopádně ty alenční kredity utrácíme tady v shopu, kde si potom kupujeme nějaké různé věci, které vám tam do toho shopu přidávají R4, R5. Pro vás nejdůležitější jsou jenom pouze ty pásporty. Jako třeba nakoupil tady ten Hryu, si nakoupil 27 pásportů, tudíž všem doporučuji Alianční kredity utrácíte pouze jenom za pásporty. Nekupujte si ani tady tyhle speed upy, ani VIP body, ani nějaký různý boosty, co tady lidi kupujou. Jo? To vůbec na to, to neutrácejte. Utrácejte jenom pouze za ty alianční teda za ty pásporty, protože nic si víc z toho takhle nepotřebujete. Ty pásporty se bohužel dají se nad pouze za reální peníze anebo takhle za ty alianční kredity. Může se prostě stát, že vám dají na nějakým království deadline, abyste do dvou týdnů odmigrovali a, a, když vám tohle se někdo dá a vy máte nula všeho, tak než odmigrujete, to může trvat půl roku, než na to našetříte těch desítky pasportů. Tudíž všem doporučuji a já sám to dělám za alianční kredity, neutráci, nekupuji no, vůbec nic, kupuji pouze jenom ty pasporty, protože pasporty to je váš plán B pro zmizení. Jo, tak fakt tohle se snažte dodržet, protože nikdy nevíte, co se může posrat a abyste zbytečně byli nulovaný a už asi si nezahráte, protože našetřit tolik pásportů je celkem problém. Důležitý tohle jste taky pro lidi, co už rok a dva roky a mají třeba 50 milionů power, jo. tam ty pásporty, to se bavíme o 30 pasportech a to je na několik měsíců, nebo možná let to na farmy tolik. Tudíž všem doporučuji alianční kredity, pouze šetřete a utrácíte pouze v shopu za ty pásporty. tak takhle asi všechno, tak se teda mějte hezky a ať ti nebudete muset využívat.